Nevadí. On je do toho hr. Co mu dáváš? Že se mu matají nohy. Když mu to dovolila, bych na ní zase plachou. Budu jí volat na Dixinu určitě. Ještě nevím kdy. A chtěl bych mu zkontrolovat. Dobrý. Je malý poník. Zbytečně velký telefon, ne, co? Tak ty jenom, Eliško, se soustřeď, aby si vnější levou otěží ho udržela u stěny, jo? Aby ti neskracoval zbytečně rohy. Nemusíš ho úplně nějak jako chvíli ale potřebuji tě nezávodit. Super, super. To se těším, že bude jumpovat. Tak, dobrý Eliško, pojď si do plusu, do kroku. A nenakláníme se dovnitř jízdárny. Spíš sedím trošku jako pravým ramenem dozadu, aby si vyrovnávala to klopení zatáček. No. Dobrý, do kroku asi nemůže. Dobrý, jdem, kolmár.
Tady.